Lanový park Mountain Base naleznete v malebném krkonošském středisku v Rokytnici nad Jizerou. Celý park nabízí mnoho zábavných překážek různé obtížnosti, včetně několika kladkových lanovek. Přátelé, já vás vítám u nás v Mountain Base, tady na penzionu Kamínek. Nyní se oblíkneme do materiálu, který jsme tady pro vás připravili. Před návštěvou lanového parku dojde k výběru hodného vybavení, které je součástí služby, a zaškolení od odborného personálu. Aktivita je vhodná nejen pro dospělé, ale především pro děti. Zábava, smích, adrenalin. Lanový park Mountain Base, Rokytnice nad Jizerou.